Tak jo, já tě taktéž nebudu uvádět a nechám, aby ses uvedl sám. A je to tvoje. Já jsem Petr. A dneska vám mám něco říct o tom, jak funguje Python pod pokličkou. Když se vygooglíte Python, přijdete na tady tuto stránku a můžete se stáhnout, můžete se podívat na dokumentaci. Všechno to krásně funguje v rámci možností. Ale není až tak úplně evidentní, co je zatím, kdo to všechno vytváří, jak to funguje, jak se prostě stane, že jednou za rok zhruba, když to je dobře, vyjde nová verze Pythonu, ve které je něco lepšího a něco spraveného a doufejme netolik věcí rozbitých. Takže jsem si tady připravil pár odkazů, o kterých budu mluvit. Nemám to tak krásně připravené jako ta tanka, ale uvidíme. Takže dokumentaci Pythonu asi znáte, to je asi tak ta hloubka pod tu pokličku, jak lidi normálně chodí. No a když se chceme podívat na to, jak to vzniká, tak kód Pythonu je na GitHubu. Vypadá to nějak takhle, je to projekt, který je celkem velký, ale jinak funguje docela podobně jako jakýkoliv jiný projekt, se kterým se setkáte v open source. Jedna zajímavá věc, na kterou tady narazíte, je, že tady je záložka s pull requests, takže takhle se do Pythonu dostává nějaký ten kód, ale u spoustu projektů bych tady viděl ještě záložku s chybama, s hlášením a chyb, nějaký issues, a to tady není. A to tady není proto, že Python je starší než GitHub a na ten GitHub se přešlo poměrně složitým způsobem ze systému zvaný Mercurial, kdy se přešlo tady ještě archiv toho, jak to bylo předtím, tak na 2017 se vzal kód ze staršího systému a přešlo se na GitHub. A tohle se v historii stalo víckrát, ještě před Mercurialem byl nějaký SVN. Já koukám, že tady někdo má nějaký dotaz, to je super, klidně mějte dotazy. Že by to mám rovnou záležka přečíst, je to vtipná připomínka, která mě napadla tež. Jo, tak to čti, nebo na to skákejte. To. Ale zároveň teď tam přišla omluva, tak teď nevím, jestli Dan říká, že si myslel, že to je proto, že Python nemá chyby, což mě samozřejmě taky napadlo a v hlavě to bylo vtipný. A teď píše sorry jen vtipné komentáře. Tak. Python nemá chybu, myslel, ne? No. Nemá chybu. S kolika chybama Pythonu jsem dneska přišel do styku? Myslím, že tak z pěti. No ale to je proto, že já vím, kde jsou ty hlášení chyb a můžu se na ně podívat. No. Ty hlášení chyb totiž v tom Mercuriálu byly na úplně jiné adrese, bylo to integrované jako to je na GitHubu a Python pořád používá ten starší systém, který vypadá takhle, je to na bugs.python.org, je tady seznam chyb, u každé je, jestli tam už je pull request, jestli je otevřená a tak dál. Je to jako technicky je tenhle systém mnohem lepší než na tom GitHubu, kde je jako pár labelů u každé chyby a nic moc se s tím nedá dělat, ale je to starší, není nic tak jako hezky nadizajnované a podobně, jako to člověk očekává od dnešní stránky, takže ti lidi, co jsou na to zvyklí, to opěvujou, ale když se snažíme nalákat někoho jiného, aby se na tenhle seznam podíval, tak to většinou nedopadá úplně dobře. Takže je nějaký plán všechny tyhle tyto hlášení chyb, kterých je 7 tisíc otevřených, ale 10 tisíc celkem, tak všechny tyhle chyby převést na GitHub. Aktuální plán počítá s tím, že to bude trvat zhruba týden. Všechno převést.
Ten software zatím je, se jmenuje Roundup, má takovouhle stránku, je to samozřejmě taky nějaký projekt, je napsaný v Pythonu. Kdybyste chtěli backtracker, můžete ho klidně použít. Je trošku ohlej pro účely Pythonu, ale ne zas tak moc. No, takže co se stane, když budete chtít přispět do Pythonu a budete chtít jakoby projít to, co se s tím jako příspěvkem děje, tak jako první věc, co byste měli udělat, je založit tady nějaké to hlášení, nějaký to issue. Potom, co nahlásíte nějakou chybu, tak se toho většinou ujme někdo, kdo se jmenuje triážer, což je člověk, který má právo ty chyby nějak kategorizovat. No, takže třeba řekne, hele, tahle chyba není v dokumentaci, je v něčem jiným, tak tady řekne, že je to někde jinde. A hlavní je to, že nastaví takzvaný nosy list, což jsou lidi, kteří by se na tu chybu měli podívat. A všem těmhle lidem přijde e-mail o tom, že to je nová chyba, nebo někdo přidal nějaký komentář a podobně. No. Další krok, co se děje po tom, co nahlásíte chybu, tak bývá to, že se někdo toho ujme, napíše pull request a pošle ho na GitHub. To není moc specifický pro Python, takže procházet moc nebudu. No a na ten pull request se pak někdo podívá a řekne, jestli je v pohodě nebo ne. A někteří lidi mají do toho Python přístup a můžou tyhle pull requesty začleňovat. Pozná se to podle toho, že tady mají zelený fajfky, když dají fajfku. Prostě je spousta lidí, kteří můžou kliknout na tady to zelené tlačítko a dát nějaký kód do Pythonu. Kdybyste chtěli vědět, kdo to je, tak se podíváte na Developer's Guide, na dokumentaci pro přispěvatele do Pythonu, kde je napsané úplně všechno o tom, jak vlastně přispívat do podrobných detailů. Jedna z věcí, která tady je, je seznam developerů, takže seznam lidí, kteří mají to oprávnění ten kód do Pythonu dostat. Takže když někdo tady klikne na to zelené tlačítko, tak se ten kód dostane do Pythonu a to znamená, že pokud se toho někdo nezbaví, tak vyjde v příští verzi. Tady ještě vidíte, že je tady nastavený continuous integration, jsou tady nějaký testy, který GitHub spouští vždycky, když tam někdo pošle nový commit. S tím jste se pravděpodobně už setkali, jestli jste pracovali s GitHubem. Ale tady tyhle tyto testy, co se pouští ještě předtím, než se ten kód začlení, tak těch je docela málo. A rozhodně to není na to, aby to pokrylo úplně všechno. Protože Python běží na spoustě různých architektur, od prastarých nějakých 32-bitových po nějaké moderní mainframey. Kdo ví co, ve spoustě různých distribucí, ve spoustě operačních systémů, ve spoustě nastavení. A proto existuje ještě jedna testovací farma, která se ale pouští potom, co se ten pull request začlení. A to jsou takzvaní buildboti. Takže když se tady podívám na commit, který už je začleněný, tohle je poslední commit v Pythonu, podívám se na testy, tak zjistím, že tady jsou ty, co jsme viděli u toho pull requestu, a ještě je tady spousta dalších, který jsou označený tady buildbot a který tam jsou navíc. No, ty se pouští až potom, co se ten kód dostane do té hlavní větve. No jak tohle toto funguje? Vezmeme si tady třeba Gentoo.
tohle je testovací farma, která běží na softwaru zvaným BuildBot. A funguje to tak, že když má někdo pod stolem počítač navíc, tak může říct, hele, já tady mám počítač, který se nudí a mohl bych ho zaměstnat třeba tím, že bude pouštět testy Pythonu na nějaké exotické verzi Linuxu třeba. Jo? Takže spousta takovýchhle počítačů, který kdokoliv může připojit do té sítě a těm počítačům se potom posílají nějaké instrukce, co přesně mají otestovat a oni to testujou a dají zpátky výsledek. Já se můžeme podívat třeba na Waterfall View. Tady máme všechny ty buildboty, nebo ne všechny, tady máme několik těch buildbotů. A je tady ukázaný, co právě dělají. No, časová osa jde nahoru a vidíme, že tadyhle pravděpodobně přišel nový commit, takže se pustily buildy tady v PPC64LE, druhým PPC64LE a ARC64. Ty buildy nějakou dobu trvaly, pak se dokončily, tady vypadá přes nějakým varováním a buildbot jako čeká na další commit. A těchto buildbotů je strašně moc a ne všechny jsou pořád zelený, takže existuje nějaká podmnožina, na kterou se potom lidi vážně dívají, když je potřeba třeba vydat novou verzi Pythonu. Na to je tady takovýhle dashboard a tady je vidět, že Python 3.9, Python 3.10 by se dali vydat tak, jak jsou na GitHubu. Ale 3.8 a 3.11 mají nějaké chyby na těch buildbotech, na kterých záleží. Takže to bude potřeba opravit, minimálně až bude vycházet třeba nějaká beta nebo podobně. Takže to je buildbot. Existuje nějaká skupina lidí, kteří si říkají buildbot watch, kteří se dívají na všechny ty buildboty a kontrolují, jestli jako se něco nepodělalo. A protože jsou tam byli, myslím, dva lidi, pořád to možná jsou dva lidi, a protože jsou to docela dobří programátoři, tak když je to omrzelo, tak to zautomatizovali. Takže teďka, když se rozbije nějaký buildbot, tak v pull requestu, kterým se tam ta chyba dostala, se objeví komentář se spoustou varovacích emoji a je to docela hezky udělaný, aby si toho lidi všimli a spravili to. Tak, když už jsme u toho, jak vychází nová verze Pythonu, tak tohle dělají lidi zvaní release managers. Pro každou verzi Pythonu je nějaký člověk, který se stará o to, aby tato verze vyšla, aby potom vycházely nějaké opravy, jo, takže 3.10, 3.10.1, 3.10.2 a tak dál. No a tento člověk má pravomoc a povinnost vydat vždycky novou verzi Pythonu. Takže většinou to funguje tak, že řekne, OK, začínáme vydávat novou verzi Pythonu, teďka už prosím vás nic nerozbíjejte, ale samozřejmě lidi tam rozbíjejí, takže release manager jde do nastavení GitHubu a zamkne tu větev, aby do ní nemohl přispívat nikdo jiný než on. Když je něco rozbitý, tak se to ještě spraví a pak se dělají buildy pro všechny možné operační systémy, všechno se to otestuje a nakonec se to vydá. Tak, nevím, jestli mluvím příliš rychle. Nikdo nemá žádnou otázku. Otázky nakonec? Ne, na... teďka se. Teď? OK, dobře. Píše poznámky, nestíháme. Tak se ptejte teď. Třeba má tady někdo něco.
Zeptám se teda, jestli můžu já, Tatanka. Odkud se ti lidé vlastně rekrutují, nebo jak se prostě stane, že člověk se stane s tím právě tlačítka zeleného, nebo že se dostane mezi ty build boty, nebo jak to vlastně funguje, ten nábor těch lidí? Jo, tak to byly dvě otázky v jednom. A většinou, když máš podobnou otázku, jako jak dostat víc práv, nebo jak něco dělat, jak prostě přispívá do toho Pythonu, tak odpověď najdeš tady v Developer's Guide. A já se asi dá i hledat, jak se stát core developerem. Ale když to řekneš, jako jak se to povedlo tobě, Petře, tak to bude osobnější, takový pěkný příběh lidský. A tady je to popsaný, jako co se vlastně dělá. No a můj příběh je, že jsem... No to asi řeknu až potom, protože já jsem napsal PEP a předtím přesto jsem ještě, o tom jsem jako ještě nemluvil. Ale ten jako způsob, jak se stát core developerem, je posílat pull requesty nebo prostě být aktivní a pak si tě možná někdo všimne a řekne ti, hele, nechceš být taky core developer. Pak se hlasuje. Většinou to hlasování až po tom, co je celkem jistý, že ten člověk na to má, ale jako pro forma se hlasuje a pak ten člověk se stane tím core developerem. Pak má všechny ty práva, už mu je nikdo nevezme, když neudělá nějakou opravdovou botu, proto jich je potom tolik. Takže přispívat můžeš i bez toho, jako abys to právo měl, samozřejmě. A občas se říká, že když jako lidi omrzí klikat to zelené tlačítko u tvých pull requestů, tak ti to právo dají, aby se jako mohl mačkat sám. A takhle to funguje u Pythonu, nebo jak takhle funguje vlastně na jazyky? Když teda pominu Microsoft jazyky. No, u těch jazyků je to různý. Je spousta jazyků, o kterých se stará nějaká firma. Takže tam většinou to právo mají zaměstnanci té firmy. To jsou ty Microsoft jazyky, nebo Google jazyky, nebo Apple jazyky a tak dál. Někde to funguje jako u toho Pythonu. A někde ty jazyky nejsou jakoby definovaný tou implementací, jako Python, no prostě co je tady v tom referenčním interpretu, tak to je jako definice toho jazyka, ale JavaScript nebo C-čko jsou definovaný jako specifikace toho jazyka, to znamená strašně dlouhý dokument, který říká, jak přesně se ten jazyk chová, a potom existují různé implementace, které se snaží přiblížit tady té specifikaci. No, kde v C-čku máš třeba GCC a MSVC a Clang a podobně. Spoustu překladačů, který se řídí nějakou specifikací. A o tu specifikaci se stará nějaká... O tu specifikaci se stará nějaká skupina lidí, nějaký komitet, který vytváří normy. Stejně to je u JavaScriptu třeba. A třeba to myslím, že funguje stejně jako u Pythonu nebo velice podobně. Děkuju moc. Díky za otázku. Tak, jo, teďka jsem měl v plánu, pokud není další otázka, se podívat na to, jak to funguje, když nemáme hlášení chyby, když nechceme něco opravit, ale kdyby mě třeba napadlo, že chci do Pythonu něco přidat, něco složitějšího, jo, co jako, potřebuje trošku víc diskuze před tím, než se to jako nakliká do toho kódu. V takovém případě je dobrý začít na mailing listu. Je tady mailing list Python Dev, Python Ideas, což jsou e-mailové konference, kam se člověk přihlásí, pak mu z toho chodí spousty a spousty mailů. No a když na Python Ideas pošleš nový návrh, jakože já bych strašně chtěl, aby
Python měl více řádkové lambdy, tak to prostě dáš tady do toho, do té mailové diskuze a přijde ti 10 odpovědí, ale tohle sem někdo posílá každý měsíc znova, přečti si archiv. No, nebo tam někdo občas pošle něco užitečného, tak lidi řekne, jako půlka lidí řekne, že to je úplná blbost, ale půlka lidí řekne, že je to docela v pohodě. A když si lidi myslí, že je to v pohodě, tak je asi nejlepší to poslat tady na Python Dev. Což je mailing list, kde lidi diskutují o tom, jak vlastně ten Python bude vypadat, diskutují o tom vývoji v podstatě. No, že když se něco netýká přímo nějaké konkrétní chyby, nebo když není nějaké lepší místo na tu diskuzi, tak se diskutuje tady. No, takže semka se pošle návrh nějaké nové feature. Druhé místo, aby to nebylo tak jednoduché, a druhé místo, kde se tohle toto děje, je Discourse, což vypadá jako forum a funguje to úplně stejně. Je tady nějaká kategorie code development, je tady nějaká kategorie ideas a ty fungují stejně jako ty mailové skupiny a lidi se hádají o tom, co je lepší a co zaříznout. Momentálně jsou tu dvě místa, protože tady ten experiment s forem byl příliš populární na to, aby to lidi začali používat, ale ne tak populární na to, aby všichni přešli s e-mailu. Takže, kde jsme? Tak poslali jsme návrh na nový vylepšení do Pythonu, tady někam na místo, kde to lidi čtou. A když se to tam lidem líbí, tak většinou řeknou, aby člověk napsal takzvaný PEP. PEP je Python Enhancement Proposal, takže návrh na vylepšení Pythonu. Většina lidí zná PEP 8, což je takový zvláštní případ PEPu, který vlastně není návrh na vylepšení, ale je to nějaký jakoby dokument, takže tím se zabývat nebudeme. A podíváme se třeba na tady tento PEP. Říká, bylo by super, kdyby v Pythonní standardní knihovně byl modul, kterým se dá parsovat formát TOML. Historie tohohle PEPu je asi taková, že existuje nějaký tady Taneli, který naprogramoval knihovnu Tomly, ta je docela jednoduchá, populární, funguje, lidi ji mají rádi. No a z nějakého důvodu se jako domluvilo, že by bylo dobré tuhle knihovnu přidat do standardní knihovny. Tak někdo jiný, tady ten Shantanu, napsal obsáhlý dokument o tom, jakože proč potřebujeme tuhle věc ve standardní knihovně, proč to dělat zrovna tak, že si vezmeme tady tuhle implementaci, jak to přesně bude fungovat, jaké jsou různé implikace toho, že to tam bude, jak to lidi naučit, proč to nedělat nějak jinak, a tak dále, a tak dále. Je to prostě formální dokument a důvod, proč se tohle toto píše, je jako nastolit nějakou diskuzi, aby lidi věděli, o čem se bude diskutovat přesně, a potom tady nějak zaarchivovat celou tu diskuzi, to znamená, co lidi navrhovali, ale nedostalo se to do toho návrhu, co se tam naopak dostalo a podobně. No. Aby ten PEP měl nějakou šanci se jako dostat do toho Pythonu, tak potřebuje takzvaného sponzora, což je code developer, někdo, kdo to potom může začlenit. To je ve spoustě případů taková jako formální role, jakože tenhle člověk nedělá jako tu práci samotnou, ale je tam jenom proto, aby tam byl někdo, kdo zná ten proces a vodil ty lidi za ručičku, pokud neví přesně, co dělat. No, takže v tomhle případě jsem to byl já. Tenhle PEP, nebo PEPy se píšou tak, že
si člověk přečte, jak se to dělá, to je zdokumentovaný v nějakým jiným pepu, pak pošle pull request do repozitáře s pepama. Vypadá nějak takhle. A vybere si další volné číslo a ten dokument se tady objeví na stránce. No, když takhle pošlete ten pep, tak se potom většinou nebo potom pošle e-mail, buď to na mailing list, nebo tady do diskuze o tom, že ten pep existuje. Lidi o něm diskutujou a když ta diskuze tak nějak utichne a vypadá to, že s tím všichni souhlasí, tak se ten tak se pošle žádost o formální schválení skupině lidí, které se říká Steering Council. Historicky ty pepy schvaloval jeden člověk, autor Pythonu, Fido, a po nějaké době ho to přestalo bavit, což je docela ironický, protože měl titul diktátor na doživotí, ale zbavil se toho titulu. A místo toho se bolí vždycky každý rok 5 lidí, co jako schvalujou ty návrhy. Takže když tady třeba někdo chce vyndat spoustu věcí ze standardní knihovny, napsal o tom pep, o tom pepu proběhla diskuze, tak tady pošle takovýhle issue, jako aby se vedení Pythonu tímhle návrhem zabývalo. Odkáže na tu diskuzi, kde jako je řečený, že všichni s tím souhlasí, nikdo nemá problém a ti, kdo mají, tak byli umlčeni. A po nějaké době, až se to všechno projedná, což většinou trvá strašně dlouho, protože Steering Council se schází jednou za týden na 2 hodiny, a po nějaké době přijde tady nějaký... Kde to máme? Takovýhle nějaký e-mail říká, že tenhle tento pep byl jako prošel a můžeme o něm můžeme pro něj poslat pull request a bude jako v další verzi Pythonu. A pak to už to funguje jako normální oprava chyby, otevře se issue na tom roundupu. A pošle se pull request, ten se schválí a pak to doufejme nakonec vyjde. Můžu otázku? A určitě. Je, mě by zajímalo, proč je až 1600 otevřených pull requestů na Python. Je to tím, že je málo lidí se správem na zelené tlačítko? No, buď to je málo lidí s právem na zelené tlačítko, anebo... A on je docela problém, že když má někdo právo na zelené tlačítko, tak mnohem radši píše kód, než by jako klikal na zelená tlačítka, protože to znamená, že musí číst kód cizích lidí a vlastně na sebe brát zodpovědnost za to, že ten kód, co přijímá, jako bude fungovat. A je s tím docela problém, protože naprostá většina těch lidí jsou dobrovolníci. No, k tomu se ještě dostanu, ale... Vlastně ta dynamika funguje tak, že tady toto číslo neutěšeně narůstá a vždycky, když někdo přijde s nějakým nápadem, jak ho srazit dolů, tak to většinou funguje tak na týden nebo na dva a pak začne narůstat znova. Tak to je docela blbý. Na druhou stranu, když je člověk dostatečně urputný a pingá každý měsíc znova, prosím vás, podívejte se někdo na tento pull request, tak se k němu většinou jako někdo dostane. Aktuálně je třeba člověk, co se snaží vylepšit path lib a podá dokola píše, jako už se podívejte se na další pull request a časem se k tomu někdo dostane. No. Bylo by super, kdyby ta situace byla lepší, ale jsou na to i nějaké plány, ale s covidem se všechny plány nějak zhatily, takže snad to bude časem lepší. Zatím není. No.
No, každopádně. Asa, kdybyste chtěli vědět víc informací, tak existuje DevGuide, kde najdete všechno o tomhle, o těchto procesech. Ať už jste první, už posíláte první pull request, nebo píšete první PEP, nebo jste ten release manager, ten tady taky má nějakou dokumentaci, jak vlastně vydat Python. No, jedna z věcí, co je tady v tom repozitáři, je dokumentace. Tady je adresář dokumentací, kde je všechno, co, nebo skoro všechno, co máte na stránce docs.python.org. Takže kdybyste tady našli nějaký překlep třeba, tak pošlete pull request. Má se to dá docela dobře najít, když jdu na nějakou stránku tady reference lexical analysis, tak tady v tom adresáři doc je reference lexical analysis a dá se to tady tu štičkou na GitHubu opravit. Takže všechno je to v tomhle GitHubu, kromě překladů. Jež dokumentace v Pythonu je napsaná ve spoustě jazyků, je to třeba japonština. A tyhle tyto překlady fungují tak, jak je to popsáno v té developer's guide. V podstatě to funguje tak, že když někdo chce udělat nový překlad dokumentace Pythonu, tak si na to postaví nějakou infrastrukturu, je úplně na něm, jak to bude překládat, ale všechny ty překlady nakonec musí skončit v nějakém repozitáři na GitHubu a odtam se potom berou a dávají se na ten web. No a tady je nějaký seznam všech překladů, určitě vidíte, že je mnohem delší než to, co se nakonec objeví na té stránce, protože tam se objeví jenom nějaké kompletnější překlady. A ta japonština má třeba GitHubový repozitář někde tady. Nejsou tu žádné pull requesty ani issues, protože ten samotný překlad, překlad je na nějaké jiné stránce. Tady je dokonce řečený, jak ty překlady dělat. Takže pokud chcete překládat do japonštiny, není nic jednoduššího. A nějakým způsobem se to teda dostane na ten GitHub a potom se to vypublikuje tady. O ten překlad se vždycky stará nějaký konkrétní člověk a nějak to koordinuje. Tak, co dál? Když už jsme u nějakých těch webů, můžeme se podívat, co je za tou samotnou stránkou, protože tady obsah této stránky Python.org je v úplně jiném repozitáři, je to úplně jiný projekt. Dokonce ten projekt má vlastní dokumentaci python.org read the docs, kde je řečený, jak si nainstalovat tu stránku, jak do ní přispívat a tak dále. No, a kde funguje to zase jako nějaký open source projekt. Není to tak složitý jako Python samotný, ale můžete tam klidně přispívat. Tak. O tu stránku se nestarají vývojáři samotného Pythonu nebo CPythonu, ale stará se o ní spíš Python Software Foundation, což je neziskovka, která se tak nějak stará o Python. To znamená, stará se o nějaký ten trademark, takže když někdo použije tohle logo někde, kde nemá, tak dostane od PSF přes prsty. Stará se o sponzory, o nějakou infrastrukturu, takže to, že ta stránka někde běží a je nasazená, je k dispozici, tak to má na svědomí tady tato neziskovka. Důležitá věc, co tato neziskovka dělá, je americký PyCon, což je
důležitý zdroj peněz. Asi 60% všech peněz, co ta neziskovka získá, je výtěžek PyConu amerického, takže na rozdíl od toho českého je to výdělečná věc, tady ta konference. No a tady z těch peněz, co se vyberou jednak na té konferenci a jednak na různých darech od firem nebo od lidí, tak se potom sponzorují různé třeba lokální PyCony, PyLadies.cz taky dostala nějaký granty, nebo i vývoj samotného Pythonu občas. Občas jsou nějaké granty na nějaké další věci, na balíčkování byl grant, na Python na Androidu byl nějaký grant a tak dál. No, takže peníze jdou tady přes neziskov. Kdybyste se chtěli stát členem PSF, tak není nic jednoduššího, jenom na to asi nemám odkaz, ale asi si to můžete vygooglit, jak se stát členem, tady membership fakv. A je tam nějaký formulář, který vyplníte a jste členem. Kdybyste chtěli být členem, co má nějaký hlasovací právo, tak to je potom složitější, na to jsou nějaké podmínky, buď to musíte zaplatit, anebo musíte něco pro Python udělat. A pak můžete se účastnit oficiální hlasování, které jsou třeba o tom, kdo bude tu neziskovku vést a podobně. PSF má nějaké placené lidi. Je tady třeba Loren, je tady i s tím asi vývojáři přijdou do styku nejvíc, protože to je direktor infrastruktury, takže ten se stará o věci jako organizace na GitHubu, takže různý práva, nastavování repozitářů a podobně. A on kromě toho se stará o všechny servery, takže to, že funguje buildbot nebo python.org a podobně, tak má všechno na starosti. A kromě toho PSF ještě platí jednoho vývojáře, to je Lukáš Langa. Tady je jeho blog. Tak tohle je aktuálně člověk, který ho platí Python Software Foundation na to, aby vyvíjel Python. Je to jediný takový člověk. Nějakou dobu se snažil o to, aby klesl ten počet otevřených pull requestů. Jak jsem říkal, když se dva týdny na full time bavil jenom tady tímhle, tak tam byl jako takový mírný pokles. Ale to není úplně to, co bychom chtěli, aby dělal na plný úvazek, takže od té doby to jde zase neutěšeně nahoru. A možná po tom, co nebude COVID a bude možná nějaký příjem z toho amerického PyConu, tak by se mohl najmout někdo další a mohlo by se to zkusit znova, uvidíme. Kromě toho je několik lidí, kteří pracují v nějakých jiných firmách a přesto můžou pracovat full-time na Pythonu. Asi nejlepší způsob, jak tohle toto zjistit, aspoň u těch, kteří to o sobě říkají, je nějaký seznam motivací těch core developerů. Takže tady o sobě někdo může napsat, proč vlastně ten Python dělá. A třeba Viktor, to je kolega, který je na full time a dělá v podstatě jenom na vývoji Pythonu. Akorát, že zrovna to o sobě jako píše, že to dělá na full time. Ještě jich tak pár takových Microsoftů a pak je pár takových, co na to mají od zaměstnance třeba 20% času a podobně. To jsou třeba já. No a všichni ostatní jsou dobrovolníci, ty to dělají ve volném čase. Podle toho potom ten projekt vypadá. Tak, máme nějaké otázky?
V chatu jsem nic nenašel, pouze rozloučení těch, co už museli jít. Yeah. Co jste ještě tady? Ahoj. Když už museli jít, tak už se nemůžou zeptat na otázky, no? Ale můžou se potom udělat na nahrávku a můžou ti napsat třeba. No, to budu moc rád. Další e-maily na podání. Nebo ti můžou zavolat. A to můžou zkusit. To si můžou zkusit. Rozumím. Nebereš ti zjistit. Ale to dám jako, že, takový ten slide, který říká, že označuje, že začíná nová sekce, tak místo toho se ptám na otázky. Ano. Kromě, a začíná nová sekce ještě, chci říct si. Ano? Kromě samotného vývoje toho Pythonu a Python Software Foundation, existují nějaké další skupiny, které se kolem toho Pythonu nějak motají a něco tam dělají. Existuje Python Packaging Authority, která se stará o balíčkování. Python je totiž taková zajímavá situace, kterou ve starších jazycích nenajdete, protože se o balíčkování moc nestarají. Třeba v C-čku to jako vůbec nějaká distribuce kódu nemá nic společného s tím jazykem. A v novějších jazycích je to většinou hodně spjatý, nebo hodně centralizovaný, hodně spjatý s tím samotným jazykem. Třeba v Rustu máte Cargo a v JavaScriptu máte NPM a podobně. V Pythonu existuje Python Packaging Authority, která je oddělená od vývoje samotného jazyka a ta se stará o věci jako setup tools, pip, flit, wheel, twine, distutils, virtualenv a podobné věci, které používáte, když něco instalujete. Instalujete nějakou knihovnu nebo naopak nějakou knihovnu připravujete na to, aby se dala instalovat. Všechny ty knihovny najdete na PyPI, taková centrální databáze všeho kódu, co někdo v Pythonu napsal a chce ho sdílet. O to se taky stará tady PyPA. Za touhle stránkou je projekt zvaný Warehouse. Když si chcete pustit PyPI lokálně, nahrávat si tam vlastní balíčky, tak pustíte tady tenhle tento projekt v kontejneru a vyjde vám něco takového, jenom s menšíma číslama. Takže tahle tato skupina se stará o věci jako standardizování instalačních balíčků a podobné věci. Trošku mi přijde, že tady to rozdělení mezi samotným jazykem a balíčkováním má za následek tu situaci, ve které Pythonní balíčkování je, že to prostě není integrovaný, že není úplně jasný, co kdy má člověk dělat. Ono to je dáno i trošku historicky tím, že Python je v podstatě podobně starý jako internet, takže původně se nedalo vytvořit něco jako NPM v JavaScriptu, že prostě ty balíčky jsou někde a každej si je může stáhnout. Takže vznikala spousta způsobů, jak to balíčkování dělat a relativně nedávno vznikla tady nějaká skupina lidí, která se to snaží nějak dávat dohromady a standardizovat. Ona to není až zas tak centralizovaná skupina lidí, jak by se mohla zdát. Většinou jsou to správci těch jednotlivých projektů v tom balíčkovacím ekosystému, kteří se dali dohromady, nějak se pojmenovali a otevřeli si mailing list, takže mezi sebou můžou komunikovat. A způsob, jak se stanete členem tady této skupiny, je, že se staráte o nějaký projekt, o který se ta skupina stará. Takže když nedávno se pod hlavičku PyPA dostal Flit, což je v poslední době docela populární nástroj na balíčkování Pythonních projektů. No a když byl dostatečně populární, tak jeho autor požádal o to, aby se dal pod hlavičku tady PyPA, což
za stolik neznamená. A znamená to hlavně to, že ten autor je potom součástí tady té skupiny a má nějaký větší slovo v diskuzi o tom, jak to balíčkování má vlastně vypadat. Tak, no a tato skupina, jak jsem říkal, nemá nic moc společného s vývojem samotného Pythonu, ale dostává třeba granty od Python Software Foundation. Existuje spousta menších skupin, které se jmenují Special Interest Groups. Je jich hodně, některé jsou už spíš historický, a vždycky to znamená, že je nějaká mailová skupina, kde se lidi baví o nějakým konkrétním tématu. O, já jsem třeba tady v C a PISIC, což je interakce Pythonu s C-čkem, a je tady třeba vyučování, mobily, to už asi moc nefunguje, a tak. Takže když je nějaký téma, o kterým je potřeba vést diskuzi, tak se udělá takovýhle SIG. Aktuálně nejspíš nejpopulárnější je Typing SIG, což jsou lidi, kteří se starají o statické typování v Pythonu. Tady sem kam moc nechodím, ale je to tu velice aktivní a tady se lidi, diskutují o tom, jak vlastně typovat a jsou tady vývojáři různých typovacích nástrojů jako MyPy, PyCharm, Microsoftí, nevím už, jak se to jmenuje, Google taky má něco, takže ty se tady domlouvají a standardizují, jak to vlastně všechno má fungovat. A když na něco přijdou, tak napíšou PEP a normálním způsobem ho dostanou do Pythonu. A kromě tady těchto skupin pod hlavičkou Python Software Foundation, znamená samotní vývojáři, překladači dokumentace, triážeři, balíčkovači, systémoví administrátoři a podobně, tak je spousta dalších projektů a komunit. Existuje třeba jako příklad Django, který má svoji vlastní neziskovku, která je úplně oddělená, ale bez ní by samozřejmě Python nebyl, co je. Nebo jako druhý zajímavý příklad existuje neziskovka NumFocus, která se stará o vědecké softwary. Oficiálně nemá s Pythonem nic společného, jako nějaký Python nenajdete, ale když se podíváte na projekty, co má pod křídlama, kde to je tady, sponzorované projekty, tak zjistíte, že naprostá většina z nich je v Pythonu. I když jsou tam třeba i jiné jazyky, jo, že celý jazyk je tam na úrovni třeba Matplotlib a podobně. Takže to je další skupina lidí, co do toho ekosystému přispívají a samozřejmě takových skupin je celá řada. No a tohle už je poslední odkaz, co mám. Doufám, že bude trochu víc dotazů. A nebo to tak už bylo tak dlouhý, všichni pryč.